Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa z hry Assassin's Creed Unity. Máme tady náš 11. díl, který jako poprvé nahrávám na tom notebooku, o kterém jsem vám povyprávěl už v předchozích dílech. Doufám, že tady tenhle díl vyjde, doufám, že se to teda natočí. Zkoušel jsem to teďka několikrát, vypadá to v pohodě, vypadá to kvalitně, vypadá to možná ještě trošičku líp jak na počítači, ale to jenom kvůli tomu, že jsem tady nastavil trošičku jiný bitrate, ale možná ten rozdíl ani neuvidíte, uvidíme, jak to ještě zpracuju samozřejmě až v renderovacím programu. Každopádně jedna malá změna je to, že teďka nebudu nahrát s kamerou, protože tu kameru, kterou jsem měl připojenou k počítači, teďka nemám ještě ani nainstalovanou na tom notebooku. Přišlo mi to v tuto chvíli zbytečný, stejně jak většina z vás říkala, že mi to v podstatě jedno, jestli tam ta kamera bude nebo ne. Takže se tady minimálně na pár teďka dílů podíváme bez kamery, uvidíme, jestli se v kameře vrátím. Přece jenom dokončil jsem prvních 10 dílů s kamerou, je klidně možný, že ten zbytek už s kamerou nemusím dokončovat, protože těch prvních 10 dílů je taková celkem hezká hranice, takže jo. Jdeme na to, nebudeme zdržovat, minulej díl byl hodinovej, zvládli jsme toho spousta a tím pádem musíme pokračovat dál, protože už jsme v 8. sekvenci, začali jsme 8. sekvenci, první memory, první vzpomínku a uvidíme, co si na nás teďka v tuto chvíli hra nachystá. Doufám, že jste se těšili, zítra, to znamená i v neděli, bude taky Assassin's Creed, protože Skylanders tenhle týden už vyšel a přece jenom my chceme dohnat přece tu ztrátu s těma dílama a už vám do toho nebudu mluvit. Count yourself lucky this is the extent of your punishment. And Germain? It's none of your concern. Last night, the Paris Commune declared itself an open insurrection against the king. As we speak, 20,000 armed revolutionaries are laying siege to the Tuileries. Even the National Guard are on the brink. Some of them have thrown in with the revolutionaries. France is splitting at the seams. And this doesn't please us. The people are fighting for what is owed them. Liberté. Égalité. If we danced about on a simple scale in need of balancing, you'd be right. But the truth is more complicated. In putting Mirabeau's affairs in order, we've come across certain correspondences of a royal nature. Mirabeau's in contact with the king. And he was rather less discreet than he should have been. If the king's copies of these letters were made public, the Templars would be in a position to expose and purge our agents across France. And I'm to slip in and find them first. And quickly. The Swiss Guard are badly outnumbered. It's likely they'll be overwhelmed before nightfall. Won't be the first palace I've broken into. Nebude to první palác, do kterého se budu vloupat. Tak jo, s Arnem se musíme vydat přímo za králem, protože král teda, jak jste slyšeli, má něco, co my chceme, má něco, co se nesmí dostat do rukou templářů a jak jste slyšeli, už v tuto chvíli opravdu propukla úplně naplno velká francouzská revoluce, přece jenom ano, už jsme v 8. sekvenci, takže už jsem to tak nějak očekával, takže uvidíme, jak celá revoluce v tuto chvíli bude vypadat, předpokládám, že budou ještě asi spíš ještě o něco více zaplněné ulice a že tam bude ještě trošičku větší chaos, uvidíme, poté, co se to načte, tak už se na to snad podíváme, tak načteno. Ještě se to ukládá, dobře, a jdeme na to. Načítá, ukládá, tyjo, to je sekvencí. To je načítačích sekvencí. Vždycky na začátku, vždycky dílu, no, to takhle nějak vždycky dlouho trvá. Oho, pozor. Jasně, tady už začíná Liberty, osvobození, ať je revoluce. OK, kam se má dostat? Předpokládám, že tady tohle je ten palác. Nějaká mapa bude? Nebude? Tak, máme se dostat infiltrovat do paláce. Jo, máme zničit ty tři zvony a zabít tři z nich cover kills. Dobře, tamhle máme prvního pána na holení, prvního pána na cover kills, nejlépe. Dobrý den, omlouvám se. Ještě jste mě neviděl. Chodí oba nebo jenom ten zadní? Mně přijde, že chodí jenom ten zadní. Honestly, the quality of rhetoric amongst bloodthirsty rioters these days. Tak to asi nebyl úplně cover kills. Fakt si myslím, že tě nemůžu ztratit, jo? Uvidíme, jak se Cody se bude vracet. Bylo fajn, kdyby se vracel tudy a ne tou druhou stranou. Cash,
Já. Jo, dobrý. A nakonec jsem to teda zvládl. Ne, že by to bylo úplně profesionálně udělané tady tohle, ale tak. Co se dá dělat? Zvládli jsme to, to je fajn. Čau lidi. Vy jste tady spolu klábosíte zatímco já vám tam zabíjel tady stráže. A vy jste podle mě ze smetánky, vy byste se teďka měli bát, ne? Tak, vylezeme tady nahoru. Uh-oh. Jestli po nás někdo ví. Nebo věděl spíš. On byl dole až úplně. Tak to je v pohodě. Proč já ti nemůžeš krýt? Je to na tobě moc malý, nebo co je? Nemůžeš se tím krýt, škoda. Tamhle máme už dva ty zvony, vidím. Jeden je vlevo, jeden vpravo od nás. No. Dobrý. Tak to bychom měli. Ok, a teďka jeden zvon pod náma někde. Jo, tamhle. Není tady nějaký seno, že bych... je. Jak se tady opírá úplně. Vůbec neslyšel ránu, která tady dopadla. Jak to, že tohle není třeba coverkill? Jsem se přece kryl. Ale strašně se mi líbí, jak je teďky obere v tom senu. Jakože nestratíte ty věci, které on v tu chvíli měl. Což je fakt jako fajn, hezky udělaný. Tady tenhle nikdy nechodí u coveru. Asi. Tamhle jsou další několik. Škoda, že tady tenhle nechodí nějak, jakože bychom mohl... Tady asi nedostanu. On bude moc daleko podle mě. Ale uvidíme. Tak to ne. To je strašně daleko už úplně od všeho. Jo, ještě vevnitř, do paláce taky můžeme, to je fajn. To je dobrý vědět. Tak pánové, vás mám taky. Já to budu zase se snažit dělat trošičku pomalejc, takže třeba to neuděláme tolik, ale na druhou stranu chci se snažit dělat to právě tímto způsobem, že budu dělat to tak nějak jako potichu, pořádně. Vás to takhle baví, předpokládám. Tenhle vypadá, že bych i mohl něco tady. No, přeskoč to. Jo, skoč dolů. A jo, desemka. On se jde sem podívat. Za tohle se zase nemůžeme krýt, to je hrozný. Uh-oh. OK, tak tady to nevypadá dobře zatím. Na cover kills. Ten taky nestojí nikde, že bychom mohl. No. Odpojil jsem se od coveru. Tam jsou tři, aha, já jsem si dva. Tady jdu dva ke mně. Jdu se podívat na mrtvolu, na kamaráda. Jak to, že jste o mě věděli? Tak pojďte. Tak pojď. Hej, tam ten stojí, úplně neví, prostě ještě se neotočil. Hlavně, že mu dva kámoši odešli prostě úplně. OK, kámo, budeme bojovat. Co s ním zase je, pro boha?
Proč mě přijde, že tady tenhle nic nedělá? Aha, super, zase po mě někdo střílí. Aha, já zase nemám život vůbec. Už jakože nemám lékárny další. Dobře střílí, oni střílí úplně furt už tady těle. Aha, tak s tím zase nic. Ach jo, to zase bug, ne, tady tohle. On tady tam tenhle nezautočí, tady ten přední. On nemá ani život. To je paráda. Ach jo. Hlavně, že teďka vypouštěli nový patch, ale že by prostě tady tohle upravili. Jako mě to nevadí, jako já prostě se tady s tímhle prostě nějak jako z... Jako já to přežiju, ale prostě, nevím, oni prostě tvrdili, že už teďka vydali třetí patch, který opravil 400 věcí, ale aby prostě tohle vojáci dělali ve vydané hře, no jakože jo, ok, no. Každopádně, co se teda změnilo, je to, že ti, co měli koupený Season Pass, tak dostanou hru zdarma, včetně třeba Far Cry 4, můžete si vybrat Far Cry 4, Watch Dogs, Black Flag 4 a ještě nějaký hry určitě tam byly, je jich tam poměrně dost. A ti, co neměli Season Pass, tak dostanou jedno toho DLCčko zdarma jako takovou omluvu právě za to, že ta hra nevyšla úplně ve formátu, ve kterém, nebo ve verzi, kterou oni by chtěli, takže se tímhle způsobem chcou nějak tak jako zhruba omluvit. Z téhle strany se mi tam možná půjde hůř na ty dva zrovna. Uvidíme. Dobrý. Zvládl jsem to i tak. Tak já budu obírat, ať mám nějaký lékárny nebo tak něco. Páč, předtím jsem žádný nezískal. To nechápu, že on tady tohle nemůže přelézt nějak normálně. A je on proje semka, co? To mě nějak pronásleduje. Tady tohle bych taky nějak teoreticky mohl zabít tím cover kills, že jo, když tu dělám třeba takhle. Jo. Přesně tak. To jsme taky zvládli, už máme druhý cover kills. Tady za branou se bojou naši, nebo co to tam je? Zelení, modří. Jsou barvy, které my neznáme. Dobrý. Cover kills máme. Teď se nějak jednoduše zbavit těch zvonů. Aniž by si mě někdo všiml nejlépe. OK, kolem zvonů se teďka pojivou čtyři, jak to tak vidím. Což není nějaký obrovský počet, který bych nedokázal porazit. Tenhle se otočí, půjde pryč. V tu chvíli já přijdu. A zabiju ho. Teď se teoreticky můžu vrátit semka. Jít ke zvonu. Zvon zničit. Otočit se. A jít pryč. Jít celá úplně prostě už do háje pryč. V tom paláci strašně lidí. Do toho se máme dostat, ale ještě předtím, jak říkám, bych chtěl teda zničit ještě ty dva zvony, který... Jeden zvon už jsme viděli na druhé straně, takže tomu už si nějak dostaneme, to už by neměl být zase takový problém. Jo, vidíme ho. A ten další uvidíme, kde bude, no. A hezký se skok dolů. Aha, vlastně, tady asi někde je. Buff.
nečekal, že přijdu za ruce, kámo. Ještě jsi myslel, že jsem tady někde schovaný, ale já to mezi tím. Jinak já jsem si chtěl navíc zbraň, protože já to vidím, že mám 0 nábojů, ale já nevím jak. Určitě ne tím, co se hází smoky. No tak nemám, tak mám nabito, já to nechápu. Myslím si, že nemám nabito právě. Nějaký seno? Seno je až tam. Nějaký seno blíž není. Tady jeden zvon, ale který, kde bude ten třetí, tyjo? No, každopádně teda můžeme... Ježišmarja, co děláš? Aha, dobře, nemůžeš na tom vylézt, nevím proč. Přijde mi, že tam jsou normálně ty záchyty, které normálně zvládáš, ale dobře, Arno. Rozhodl se, že mě budeš dělat problémy. Tak, skočíme semka dolů. Co vy dva? Já vás asi zabiju normálně, ne? Teď můžu. Tak, mám vás. Trošičku si vás prohledáme, kdyby náhodou. Nějaká medicínka nebo něco. Už mám 3 medicínky, to je fajn. Pánové, pojďte se podívat, leží tady 2 mrtvoly. Co se to stalo, jak to? Taky to nechápu. Ah, kurňa. Zabil jsem ti kamaráda, ty o tom ani nevíš. Tak, zabil jsem i tebe. O tom už asi víš. O tom už jsi asi doslechl. Tak jo, vezmeme tady nějaké ještě ty věci od nich. Oh fuck. Vůbec nejsem. Dobrý, další cover kills, už jsem teda nepotřeboval, ale... Ale, proč ne? Tak, zničíme tady ten zvon a já teda doufám, že na té druhé straně taky bude ještě ten jeden zvon. Já fakt jako nevím, kde mám ten poslední zvon hledat. Já možná se podívám na mapu. Jo, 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 tady je. Dobře. Máme se dostat semka dovnitř. My se podle mě tam dostaneme tady tímhle vchodem vzadu, jak tady stojí ti dva teďka. Tady stojí takhle dva, teoreticky třeba to tady někdo bude otevřený. A teď si říkám, že to asi bude lepší, že to přelezu teďka horem. Určitě to bude lepší. A pozor, tady je otevřené okno, no vidíte to. Tak tam lezeme tady a třeba potom. Ale jak říkám, až potom, co zničíme ještě ten třetí zvon. Já doufám, že vám to nevadí, že to dělám takhle poctivě. Přece jenom, jak jsem říkal, mě jedno, kolik těch dílů to v podstatě bude mít. Hlavně, když to tak nějak hezky prohledáme. Neříkám, že úplně všechno, ale rozhodně hodně věcí bych chtěl v téhle hře prohledat, protože jak vidíte, tak mě Assassin prostě baví. A když mě něco baví, tak to chci dělat pořádně. Stěneme to dolů, než se otočí. Já doufám, že jo. Čau, kámo. Tak, dobrý. Nějaký seno? Seno sláma není. Není tady žádná. Já až tam. Tak to bude chtít zase ještě přestavit tuto budovu. Ne, proč se spouští dolů, sakra, já jsem chtěl, aby skočil. Aha, tímhle způsobem fakt ne, Arno. Já stojím přesně na té pozici, ze které se správně má skákat. Abych to prostě nepokazil a on skočí jenom tak. Jako proč ne, že jo? I tak se dá zabít. I tak se dá zabít, když už prostě nebaví život asasína, tak jako si řekl OK. Tak tady prostě blbě skočím a zabiju se a už nebudu nic řešit. OK, tak to zkusíme ještě jednou, no. Počkej. Ale no tak, úplně od znova, to si děláte srandu, ne? Tak to mě naštvalo teďka, to mě hodně naštvalo. To mě sakra naštvalo.
Aha, super. Paráda. Ach jo, já na to kašlu, zapte mě. Já půjdu potichu přímo do toho zámku. Já se tady tohle někdy dodělám. Jako kdyby se mě to aspoň trošičku ukládal, tak neřeknu, ale prostě já udělám úplně všechno z těch challenge a mi se to vůbec neuloží prostě. A musím začínat úplně celou tu znova. Kvůli tomu, že aspoň kdybych umřel, nebo tak jako, že prostě jsem umřel, jako jsem to prostě pokazil, nebo tak. Ale ten Arno prostě nevím, proč neskočil do toho sena. Ještě jak říkám, kdybych stál vedle od toho takového toho, jak tam vždycky ti holuby sedí, prostě, aby vám to ukázalo, s kama se má skákat. Tak neřeknu, tak si řeknu, OK, prostě byl jsem hloupej, nestoupil jsem si přesně na to a díky tomu jsem umřel. Ale to jste viděli, že já jsem stál přesně na tom, abych se tam právě dostal úplně v pohodě a stejně špatně. Takže já to tady celý obejdu prostě, půjdu úplně po bočním, tady po boku zase. Tak. Už se naučil ty jo, já se teďka nejsem jistý, jestli už jsem mu to dával ten bod, že už se naučil konečně zabíjet na zemi. OK, ale tak jo, dobře, tak ne, proč jdeš důl pro boha, i když ty už možná budeš v tom zámku, co? Asi ne. Asi ještě ne tak úplně. No jasně, ještě ne. Tady tohle ústy, jak na ten provaz prostě skočí, ten provaz ani nepohne a... Ale zase krásně dal. Ale tentokrát si mě všiml úplně. Minule jsem tam skočil, ale všiml jsem jenom tak trošku. Tentokrát si mě všiml už úplně. Tak, a kde to bylo? Bylo z té druhé strany, tady to je té. Ne. Aha. Arno má evidentně problémy tady s rohama střechy. Tak pojďte. Co ty kámo, ty se ještě nebojíš? Vlastně taky celkem líbilo, jak se potom prostě ty vojáci začali bát, když to bylo prostě několik těch vojáků, jako v těch předchozích dílech samozřejmě. Tak to bylo celkem, to se mě líbilo, to bylo super, že prostě fakt se vás začali bát a... Tady je hodně vevnitř, teda. WTF, já jsem někam skopl úplně mimo, to hodnýho v podstatě, nebo nevím jestli byl hodný, ale prostě já jako pomohl jsem mu, aby ho nezabil. King's office máme najít. Proč jsi to udělal pro boha? Stejně měl tady vedle sebe dalšího. Bom. Tak, dvě rány ještě pořádný. Tyjo, dneska uděláme jenom, ufak jenom jednu misi, jo. Ale jako mi to mrzí, že jsme to neudělali s těma challengema, protože fakt jako jsme na to měli. Jsme to fakt měli dodělat to prostě najednou. Potom se to takhle pokazí. Skáp jde trošku strach. Serving as rear guard, are you? Convenient how that put several locked doors between you and the fighting. Oh, I'm not here at all. Not officially, anyway. But how often does one find the opportunity to poke about in a king's private study? Looking for anything in particular? State secrets, private correspondences, personal treasures, that sort of thing. I do hope we're not eyeing the same prize. Name it. Certain letters written to the king.
ripe for misunderstanding should the wrong men find them. I see. Well, then perhaps we can help each other. I believe the king has built a hidden vault somewhere in here. If only we could find it. Neboj, najdeme ju. Arnold tady si s tím poradí. Ha? A je to. Very nicely done, my friend. Já jsem šikovnej. Spal, je, spal, je. Incredible. Find your prize. A cornucopia. Yes. And you? Believe so. Yes. This is it. That should take care of that. May I suggest we leave? Quickly. What is that? A way out. Cover me, would you? Tak pojďte, pánové. No, ještě nemá nejstradní ozbrojení. První levely. To je Napoleon, defeat ma... WTF. No, to už jsou jiný levely. Au. Ty vogo, blbý střely. Musíš furt střílet, když mi jde. Místo toho, abych dorazil jednoho, tak jestli jste si všimli, tak jsem do každého aspoň jednu ránu usadil, než prostě jako jsem začal zabíjet aspoň jednoho z nich. A je to. Managed to pluck out. He has information I need. I need to get back up there. In this mess, you'll never find him again. Come with me, I have a better idea. Ale kdo je tohle? To nemůže být Napoleon. Ne, já nevím, který je to Napoleon. I don't suppose you've ever considered military service. To je určitě nejde napsaný. No, takže no, no. To je Napoleon Bonaparte, opravdu. V tom případě jsem si Napoleona Bonaparta představoval úplně jinak teda, ale. A hlavně celkem vysoký. Není malej vůbec. Měl by daleko méně, buď je Arno taky malej, anebo prostě to špatně udělali teda. Zvláštní. A generous offer, but no. Where the heart leads, a man must follow. Look me up if you ever change your mind. Okay. Napoleon Arnovi navídl, že může být maršál. Bonaparte is my name. Napoleon Bonaparte. Second lieutenant of artillery. On taky neutíká, Arno. Arno Dorian. Arno Dorian. And as a personal favor, if anyone asks, I was never here. No, nebyl jsem tady, právě. Ten Napoleon tady v tu chvíli vůbec nebyl, on je tady tajně. Tak to jo. Já to zkusím schovat jenom to tady. Musím dostat. Tak. Přes dveře se dostanu, ale co ta truhla ještě? A druhý level, tak to bychom taky měli zvládnout. Kdyby to bylo třetí, tak je to horší. A ten druhý bychom měli zvládat. Oh fuck, možná. Možná. Dobrý jeden.
A druhý, dobré. Tak to jsme to zvládli, super. Máme další trhu, další peníze. Další prodanou část. 1500, to je pěkné. 1 za 40, jako podle mě celý ten distrikt, to znamená jako celá oblast v kanálech, takže 40 trhů v kanálu. Můžeme pokračovat. Mám se schovat, jo. Aha, jsem to teda moc nestihl teda. Everything all right, sir? Fine, corporal. Superb shot. Regular drills are critical to a regiment's success. We should be going, sir. We part ways here. Jak to tady prostřelit tím kanonem, prostě úplně na pohodu, prostě OK, prostřelíme to tady, aby tady na pole mohl vylézt. Give me a few days. See what I can learn of his current posting. Perhaps I can arrange an introduction. Be well. Tak jo, super, tak to jsme dohráli. Cover kills, alarm bells, bohužel, sice cover kills jsme jí dali asi 4 nebo 5 nakonec. Zvony jsme zničili 2. Ale hold prostě, není to tak lehký, jako jsme si mysleli, a bohužel se to hnedka začalo zpátky opakovat. Každopádně to je teda pro dnešní díl všechno. Já doufám, že jste si dnešní díl užili, že také ten díl vyjde v sobotu. V sobotu někdy odpoledne, protože jak říkáme, já to natáčím o 11:30. Nevím, jestli teďka ještě v tuto chvíli natočím další díl na ten zítřek, anebo spíš právě začnu hnedka renderovat, ale nejspíš to bude ta druhá varianta, to znamená, že ještě natočím ten další díl, abych potom opravdu mohl v klidu. Co děláš? Nebojíš se náhodou, kámo? Měl se zbát. Dobrý, ti už tam začali bojovat mezi sebou, zase revolucionáři a blablabla. Takže to je v pohodě. Takže jo, ještě jednou doufám, že jste si... Hej, jak to, že leží na zemi? To jsem právě nechtěl, abych ho taky zabil. Nevím, jestli jsem zabil. Doufám, že jste si dnešní díl užili. Další... úkol najdeme, předpokládám, zase ve své... Ne. Kde pak máme další úkol? Úkol máme tady, v téhle úplně venkovní oblasti, difficult 3, proč ne? Tak jo, doufám, že jste si dnešní díl užili, pokud ano, nezapomeňte dát like pod toto video, napsat mi do komentářů, jak se vám dnešní díl líbil, napsat mi do komentářů, jestli vidíte nějakou změnu vůči nahrávání na tom PCčku. Zkoušel jsem to nastavit v podstatě úplně všechno stejně, jako to bylo, takže doufejme, že se mi to tak aspoň z části tak nějak povedlo. A já se nás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, nejspíš, jak říkám, zítra u dalšího Assassin's Creed Unity dílu, 12. už to jede. Já si myslím, že do těch 30 dílů to stíneme, uvidíme, jak nám to půjde. Takže jo, mějte se krásně a uvidíme se zítra. Mějte se, čau.